Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí survivorové a samurajové. Tak, vždyť si řekl, že o víkendu bude ještě MMA na ten světem. Řekl se, že uděláme co nejdřív. Tak to jsme nestihli. No, v každém případě, všechny vás tady vítám. Je po 12. díle, to znamená po dalších 6. A jak jsme si řekli, tak také plním. Máme před sebou hodinu vašich otázek a mých odpovědí, pak když je to bude možné, protože samozřejmě jste vyčuraný, jak správný Češi, jak díra do sněhu, jak se říká, a často se ptáte na věci, které nemohu říct. Ale budu se snažit toho říci co nejvíce, 17.31, 2, takže se na to můžeme vrhnout. Takže budu číst ty otázky, tak jak je sem budete sázet a pokusím se s tím nějak vyrovnat. A na závěr vám řeknu ještě, na co se můžete těšit. Tak, Jakub Jána, neuvažovali jste vyřadit ještě někoho, když jste měli indicie, že Kuba vypadne ze zdravotních důvodů, tak aby byl zachován ten quadruel. Neuvažovali, protože ty taky máš tu matici nějakou a musí ti to samozřejmě jako vycházet na ty natáčecí dny a spoustu dalších věcí, takže je častá domněnka, že se s tou hrou dá nějak zásadně posouvat, ale ty vlastně jako to máš naplánovaný, aby ti to vyšlo na 32 dnů, samozřejmě máš tam nějaký prostor, ale speciálně jako letos, když, anebo v těch posledních letech, když tě vypadávají lidi kvůli zranění a různým věcem, které se dějou, tak prostě jako nechceš vyřazovat hráče navíc, protože ti pak budou samozřejmě chybět. Když jsme u těch zranění a věcí, co se tady dějou, jo, tak tady jsou dvě nejnebezpečnější věci. Jedna z nich je sršeň a druhá je nějaký hrozivý brouk nebo pavouk. A srdečně už nás tady pokousali všechny, mě teď, tak jenom tak pro legraci, jakože ne, že bych si stěžoval, kousli mě dva, je to dva dny, a dostal jsem na to injekci, protože když ti kousnou do ruky nebo takhle, záleží, jak reaguje tvůj organismus, ale dost často prostě ti to cepení, že to buď nezvedneš tu hnátu, nebo s tím nic neuděláš, tak moje lítko po dvou dnech, to už si to bude vidět, jo, hele, tady jestli vidíte tuhle tu tvrdou hmotu, rudou. Vlastně ta injekce tomu dva dny jakože bránila a říkal jsem si, tak jo, tak jsem z toho vyvázal zadarmo. Hovno, v noci mě to probudilo. Svědí to, že bych to vyřezal nožem a říkají 5 dní, no. A to mě kousli jenom dva. Adelka měla takovouhle haxnu a malý dítě na to může zemřít. Tak jenom tak jakože historka z natáčení. Víš, jak to je, na takovém místě, kde si vždycky, aniž by si chtěl, tak tam třeba teďka šáhneš a poškrábeš se a pak je to ještě horší. No nic. Nebylo by lepší vysílat až po dotočení celého Survivoru? To nemá smysl řešit, protože kdyby byli, víš co. Evi na cestách. No, hodně otázek bude určitě na Filipa. Hele, to, co on řekl, je šílený, samozřejmě. A já vlastně se k tomu asi nijak zvlášť jako neměl vyjadřovat. Můžu říct můj osobní názor. Je to porušení vlastně veškerých pravidel a vlastně jako veškerý úcty jako k vám, k divákům, k těm, kteří byli na castu, k té soutěži a ke všemu. Jo? Jedna věc je, když to zdáš kvůli tomu, že chceš, prostě, že už to tady nedáváš, a druhá věc je, když si to tak nějak jakože naplánuješ. Tak to si myslím, že zašel příliš daleko. A jsem zvědav, jakou to bude mít do hru. Jo? Budu přeskakovat ty otázky, které se budou hromadit, vlastně jako nebo opakovat. No, Alešku, ve stáhle řada je opravdu katastrofální, děkujeme. Nemyslím si to, jo.
Mnoho z vás, Aleši, píše, že je to nejlepší řada. Přes všechny možné odchody a zklamání a nějaké prozrazení. A chápu, že hele, nikoho to neštve víc než mě, to si myslím, že je jasný. Ale mnoho z vás píše, že to je ta nejlepší řada. A to samozřejmě, jako teď se chytáš za hlavu, říkáš, no tak to se zbláznil, anebo si to říkáš ještě víc prostě. Řeknu ti něco k tomu na konci, ale chápu, a já jsem taky rozladěn, třeba z takového Filipa, že jo, který ti tady něco tvrdí, pak tam něco tvrdí, pak řekne, prostě jo, já jsem to takhle naplánoval, to je úplně šílenství. A jak říkám, je to mega podělávka. A ještě se k tomu vyjádřím potom ke konci. Jak je to s tou imunikou od Veroniky? No tak jak vidíš v televizi? Přesně tak to je. Jsme o 2-2 úplně ve stejné chvíli. To znamená, jsme ve 12. dílu, kde Veronika je naprosto zoufalá, tvrdí, že ji ztratila. Všechno nasvědčuje, že ji ztratila. Vykopala jámu jako svině. Všichni tomu už vlastně jako věří, že ji ztratila. Kromě teda lidí, kteří si myslí, že lže na ostrově. Ale my všichni ostatní a Bandurko už tak nějak jako, že chodí to jako husu, kejhá to jako husa, vypadá to husa, asi to bude husa. Už se to pomalu pročistili, co chtějí domů, druhá půlka Survivoru bude, věřím, mnohem lepší. To si píš. Jaká je sledovanost? No, nebudeš tomu věřit, ale asi budeš, nebo nevím, vlastně to není důležitý, rekordní. Souhraně rekordní. Myslím si, že by bylo šílenství vlastně jako neudělat další sérii, protože ta sledovanost je neuvěřitelná z toho, co já vidím. Je velmi dobrá i v televizi. A na Voju, Vojo oznámilo 800 tisíc předplatitelů, což je by far prostě nejvíc předplácená platforma v Československu. Myslím si, že klidně dublovitě, nevím, ale je to prostě neuvěřitelný jakoby úspěch. A když se půjdeš po jejich stránkách, kdy oznámovali třeba 400, tak je to neskutečný. Takže Survivor má obrovský úspěch. Jestli se ochuzuješ na zážitku, když nesleduješ bonusy, za mě nějak zásadně, kvůli tomu, že nesleduješ hlasování. Je to na tobě. Jo, tady si píšete mezi sebou. Jestli jsem si užil aukci, no letos jsem si užil aukci. Musím říct, že aukce byla skvělá, mě se strašně líbila. Doporučuji to bonusové video, které vlastně bylo hodně emoční, protože tam byl ten telefonát pro Mikýře a když jsem jim řekl, že vlastně tam na druhé straně světa ve 3 ráno na každého z nich někdo čekal nervózně u toho telefonu a ten telefon zazvonil jenom vlastně přítelkyni Mikýře, která, jak je na Mikýře zvyklá, tak chuděrka dostala od lidí, jako mám pocit, takový jako snad i hate, že přijde mi to neuvěřitelný. Pojďme lidi být normální, pojďme nepodlíhat tomu, že se musíme každému pod všechno vyjádřit a už vůbec ne negativně, jo. Že, pane Bože, jako co to v nás je, že na všechno prostě musíme plivnout a jako já chápu, že vlastně ta hlava pracuje a že to je takový mikropočítač, který ke každý věci ti dá rychlou prostě jakoby emoci, ale pak je tam jako taky v tom mikropočítači ještě rozum a pak je za ním ještě duše a ještě prostě nějaká výchova a ta by nám měla bránit jako tomu, abychom se chovali jako tak, jak je teď módní tady na těch jako sítích. Že mě napsal včera tady jako, já vždycky to zveřejním, podívám se, že když už se hrabu těma příspěvkama někdy, tak když jsem viděl, co mi napsal kluk nějaký. A pak jsem si rozkliknul, kdo to je a dává si na svůj profil jako dává si na svůj profil fotky se svýma dětma
a píše mi pod tím jako nechutnosti o mě a o Ráchel, ale fakt jakože šílenství, tak si říkám, to snad prostě jako není možný, ne? Že ty vychováváš děti a jsi schopný něco takového napsat? Nebo mi napsat pod fotku prostě jakoby s rodinou? Nevím, prostě nechci nikoho vychovávat, ale jak, jenom si to zkuste někdy, jak příjemný je někomu napsat pozitivní zprávu. Já se snažím to vlastně jakoby dělat. Třeba Pasta mi napsal pod David Pastrňák, mi tady napsal, taky se mu to nelíbí. Zatím je to zklamání, kolik lidí, co s ní o tom, že se do soutěže dostali, mezi tím všichni, co tam jsou, tak končí dobrovolně. A jemu napíšu soukromou zprávu Pastovi, protože Pasta je velký příznivce mimochodem. Velký příznivce Survivoru. Dokonce v loni, když měli přestávku, tak jsme si říkali, že by mohl přiletět vlastně v tom All-Star Game. Ale bude líp. A bude tak dobře, že se budete divit. Nic, pojďme dál. Je to bohužel chyba v castingu? Taky, jo. Je to strašně těžký ten casting. Všichni říkají, chyba v castingu a tak dál, ale podívej se, že tady se ti prostě jako zbortila polovina kmene, který byl nakastovaný z normálních lidí, kteří prošli náročnýma psychologickýma testama, nedělají to lidi, kteří ten casting ještě nikdy nedělali a tak dál. Takže ale zase znovu se dostaneme k tomu, že řeknu, kdo tady nebyl, tak a sám to nerad mám, jako že kdo to nehrál, tak to nemůže posuzovat a podobné věci. Ale prostě, to, nebudu říkat tohle, ale řeknu zase znovu tu věc, je to virus. Jo? A jakmile se to kolem tebe začne šířit, tak to opravdu je takový virus, který ti napomáhá. A zároveň přichází jako i smůla. Michal, velká smůla prostě. Jo? Myslím si, že když se na to podíváš, tak ta série má i fakt jakoby smůlu. Jo? Tak asi, že když ti vyoperujou slepák to byl, nebo slinivka, teď nevím, slinivku, tak ty vole, asi se nebavíme, viď? Když má Kuba tinnitus, asi se taky nebavíme, jako jo, když tady přesluhoval s tím tinnitusem, bojoval s tím. Když Ornella prostě jako upadne do mdlob, že jo, spadne, že má takovýhle oko a kde si cosi, a pak prostě je to matka jako tří dětí, tak taky asi jako to úplně jako nezačneš spochybňovat, byť třeba to bylo jako na hraně, jo. Sebastianův důvod, hodně přísný to jako spochybňovat samozřejmě, prostě jako ber to, že tady s tím potom jako bojuješ každý den, jo. A kdy, nevím, jak to vlastně s tím tátou je teď, ale prostě jsme schopni to asi všichni jako si říct, že to je nějaký rozhodnutí, na který měl právo, jo. No a když to takhle jako vyautuješ, tak v tu chvíli vlastně už tam zas tak strašně ty hrůzy není. Ale samozřejmě, když to jde v ruku v ruce, tak to prostě jako špatně působí. Chápu prostě vaše pocity, ale zase znovu řeknu, i tyhle všechny patří prostě k tomu Survivoru. K Filipovi už jsem se vyjadřoval, to je za mě prostě jako ten no go. Jako, že nechci být na Filipa přísnej, nechci mu dělat zlé, ale to je, jestli je něco jako hrůza, tak je to tohle. Bude tam Sebastian, to nevím, na co se ptáš. Baník vyhrál 3-2, přesně tak, fantastický. To řekl bych, znám pár jmen z těch oblíbených, ale já na jména jsem hrozný. Já jako jména a vždycky, která to je série. Já miluju tu série s tím kuřetem, s tím tajcem malým, miluju sérii z těch posledních s tím veteránem, jak nacházel imunity s tím kloboukem, to je možná jedna z mojich nejoblíbenějších. Měl jsem moc rád Sandru z těch historických, Rasla měl všichni rádi, že jo. Měl jsem moc rád tu blondiatou, co nikdy nevyhrála, Kelly. Já jsem rád takového toho vlasatýho, jak tam byl třikrát, jak mu všechno šlo a stejně ho vždycky vylili. No ale ty jména, to je pro mě těžké.
proč letos tak málo slovenských hráčů? Je to především český projekt, asi i finančně. A víme, že se k tomu úplně nezachoval na Slovensku ten, kdo to vysílal, možná jakoby nejlépe, že to tam možná nemělo úplně ty nejlepší čísla, takže je tam nějaký poměr, řekl bych, tohoto. Ale tak jako slovenští hráči hrajou dobře, ne? Teď nevím přesně, co myslíš, Lucie. Jak to, že se spolu soutěžící mezikmeny mohou letos bavit? Mohou se bavit v momentě, kdy jim to dovolíme. Jakože, teď nevím úplně přesně, na co narážíš. To bych musel mi specifikovat. Pak je tady zase otázka na to samý, takže to přeskočím. Tady je herní otázka. Je pravda, že Pirát přišel za jiný s nápadem, aby vyhodili Mikýře, nebo celé proti němu vymyslel? Za mě je to pravda, jo? Protože Pirát, jestli si pamatujete, nastupoval do hry s tím, že bude hodně hrát a on vlastně má od toho druhého dne tu půlku imunity, odtajil to Martimu, pak dostal schýzu, že Marty bude možná víc s klukama, se sebou a s Mikýřem a Pirát vlastně to odtajnil i Jeny a řekl, že by to vlastně nebylo vůbec špatný vyhodit takhle jakoby silnýho hráče Mikýře, ale tam ta dynamika byla poměrně rychlá, ale je, za mě je to pravda, je, když se ptáš. Aby to nakonec nevyhrál celé Jack, cokoliv se může stát, samozřejmě. Jack je takový ten zajímavý, ale vlastně, když bychom to měli přirovnat, tak ala Martin, že jo. Všechny se dá. Ale pořád tady je. Jsem zvědavý, když se rozjede hra se skrytýma imunitama. Dočkáš se? Váha tam je, moment, který je známý, a to je sloučení. A asi oni o tom sami budou mluvit, takže váhy se taky dočkáš. Nebyla obrovská chyba, jestli Tomáš roztrhl po vyhraném souboji triko? No, vlastně nevím, jestli to bylo, já jsem se na to hned ptal. Asi to zase bude někde v bonusech skryté, protože jsme to řešili a on říkal, že si to nějakým způsobem zašije a musím říct, že se mu to fakt jako povedlo hezky. Takže klobouk dolů. Jasně. Většinou, kdo tohle říká, tak bývá tím největším potom, ale tak nechci být zlej. Proč Jana a Ivča nedražili? No, tak dražili, ale oni vlastně se vzdali svých peněz ve prospěch, řeknu, svých aliancí, když to takhle řeknu. Takže to je jako jejich rozhodnutí, že pomáhali vlastně ostatním. Jo? Občas Jana přihazovala a Ivanka, myslím si, přihazovala jednou a pak dala ty peníze v šanc Martinovi určitě. A nevím, jestli na začátku nepomohla hned i Jeny při té položce s těma bombonama. Mám pocit, že ano. Už bylo vidět, že jsi vytočený kvůli Filipovi. Je to dobře. Kazil hru. No kazil hru hlavně ostatním. Jakože, pojďme se už o tom radši nebavit, protože bych se znovu vykroutil. Jestli bude příští rok další řada, Šárka, tak to vážně nevím, ale jak říkám, vzhledem k tomu, jak je to populární, jak a přeze všechno, jako jo, a jak to opravdu má tu sledovanost, i když třeba nejste spokojeni s mnohýma věcma, a jak je to rodinný pořad, tak si myslím, že by to byla velká škoda to prostě nedělat, ale já nejsem ten, kdo drží kasu a kdo rozhoduje, takže to je jenom můj názor. Kdo je můj oblíbený hráč Survivoru, už jsme asi řešili. A z těch minulých českých řad je určitě to Johanka. Myslím si, že
zatím tak nejvíc mi utkvěla ze všech tří řad. A je důležitý taky jako mít protihráče, jo? Že vlastně jako, že když si dobrý hráč, který nemá třeba Vláďa vlastně, nebo Martin, nebo Orlík, Marek, vlastně neměli jako protihráče, jo? Takže to tvoje hráčství jde hrozně, jako není tolik vidět, když nemáš protihráče, jo? Takže tak. Jestli sleduje paní Meda Survivor, děkuji za optání. Paní Meda si z toho vykousává některé věci. Samozřejmě tady, když se mnou je a tak dál. A nevím, proč, tak se jí líbí slovo Mikýř. A tak se vždycky ptá, je tam Mikýš? Mikýš, tam ješ? Máš tam Mikýš? Cože Sebastian připomněl bostonský hroba. No to ani náhodou. Jako při vší úctě k Sebastianovi, neviděli jsme žádný herní tahy do té doby, než vlastně jakoby odešel. Jo? Ne, že by byly nutně potřeba, možná by se rozehrál, ale obávám se, že moc jakoby ne, protože jako při vší úctě k němu, on vlastně jakoby nám řekl, hele, já jsem viděl, jak vyskočila tady Andrea jako z toho. Jo? A to já to vlastně jako nerespektuju. Jako já nechci to otáčet proti, ale já nerespektuju, když jdeš do soutěže, o který nic nevíš. A speciálně Survivor. Prostě já jako hráč, nebo já nejsem hráč, ale jako člověk, který to miluje a jako člověk, který to chce dělat prostě dobře a vlastně všeobecně, jo, já si jak kdyby šel moderovat věc a nepřipravil se na to, jako měl v paži, jo. A zároveň bych ale věděl, že jdu moderovat jako velkou věc, ne nějakou srandu, jo. Nejdražší prostě jakoby reality show, která se v Československu vyrábí, největší prostě jakoby televizní jakoby zábavu a přijdu jenom tak jako na párek, vole, že vůbec nevím, jako co je imunita a jak se to hraje. To nemá jako uvnitř mě to žádný jako respekt těm lidem, který to takhle jakoby mají, vlastně není a bohužel jich je vlastně dost, jo. Ať už je to Marty, ať už je to Ivanka, ať už je to Sebastian, ať už to byla Ornella, samozřejmě i někteří jako v kmeni lovců jsou jako trošku ztraceni, takže proto já respekt jakoby nemám. Já nesnáším jako slovo zkusit, o to jsme si hodněkrát říkali, takže pojďme dál. Ale nejsem zklamaný, jo, nejsem zklamaný. Za mě pořád se tady dějou spoustu herních věcí, jako zase znovu, může se soustředit na negativa, anebo se může soustředit na pozitiva. A podle mě se děje spoustu pozitiv, a jedno z těch pozitiv je, že ti v té hře čím dál tím víc zůstává jako sada dobrých hráčů, kteří začnou hrát v momentě, kdy budou muset hrát. Jo? Protože ty je nemůžeš vinit z toho, že jako nedělají žádný velký kroky, když si ten krok připravíš a pak na té kmenovce jako někdo odstoupí sám nebo prostě se přihlásí a tak dál. Takže to bychom asi všichni jako zůstávali v klidu, v pohodě, že jo? A nikam bychom to prostě zásadně nehnali, protože vlastně ani to hnát nemůžeš, protože není vlastně jako, ale i tak se tam děje spousta zajímavých věcí, zábavných, lidi si různě připravují půdy, střádají plány a dělají jako nějaký kroky, že jo? Ať už je to Mikýř, ať už jsou to ty svičnutý kmeny, Tomáš s Kristýnou, Radek se zajímavě prostě jakoby vybarvuje, Marty taky už nějakým způsobem, že jo, Jeny je zábavná, za mě teda jako v těch 12 dílech jako velmi. Teď, ups, tady jsem při krájení zapomněla, že Pirátík má půlku imunitky. Naopak jsou tam spící prostě jako hráči, kteří jako zdokonalují takzvaně Adamovu hru na neviditelnost, ať už je to Martin Carev anebo Ivanka. Takže jako zajímavý, jo. Jana, která strašně jakoby, asi věřím, že by chtěla s Nikolou něco hrát, vlastně jako nějak extrémně nemusí, ale sotva může trošku, tak tam pošle tu svoji kobříčku jedovatou, ať už do Jacka nebo do kohokoliv, prostě je přísná, takže je tam spousta zábavných věcí. Obdivuji, že s ovládání sebe kontrolu musí mazet dělat recap a komentovat to, co vidíme aktuálně. No, tak snad to bude vycházet.
proč si neposlal i Filipa domů stejně jako Kubu? Ano, to je otázka, kterou řešili jsme hodněkrát a jestli se nepletu, řešili jsme ji právě no, z hlediska vlastně jakoby té Bible Survivoru, kdy třeba Ráchel jsem se mě ptali, proč jsem nechal proběhnout, nebo já, jo, jakože chápu, že si vlastně převtělujeme mě do toho článku, který rozhoduje, ale asi když jsme dospělí, tak víme, že to nejsem já, ale že to je ta produkce a že já jsem nějaký nástroj, který si k tomu třeba něco řekne, ale vždycky respektuju, že já třeba bojuju za svůj názor, že jo, to není se mnou jednoduchý, protože, ale myslím si, že to je zase jako validní, když máš někoho, kdo to má naučený a dokáže vlastně se s tebou jako argumentačně správně jako přijít, ale pak vždycky uhnu, protože jsem najatá síla, tak jako prostě každý moderátor. A samozřejmě, když prostě musí padnout rozhodnutí, tak ho musí udělat Adela a někdo případně jakoby nad ní, ať už Nova, licencor nebo kdokoliv jiný, a ten musí říct prostě, jak to bude a já tam musím jít a může se mi to líbit, nelíbit, ale prostě v tu chvíli prostě je to jasný, kdo rozhoduje. Takže to asi není žádný jako velký drama okolo toho. A jak říkám, já budu vždycky nově vděčný za to, že mě do toho vzala, že mě v tom už pět let nebo pět sezon v roztažených letech od roku 2016 drží a že to jako, ale zase znovu, jako to, co se, ta hra, jak se vyvíjí, co se tady teďkom vlastně jako dohrává. Famózní, jakože jsem nadšený, že jsem toho součástí každý den. Neužili jste o zprovoznění Survivor shopu? Otázka na novu. Jo? Dobrá otázka. Nemyslím si, jak moc by se těch šátků prodávalo a tak dále. Teď je v americké sérii vlastně vždycky jdeš na někam na nějakou misi a hraješ tam třeba ohlas nebo nějakou výhodu a teď tam bylo, že musíš správně za sebou uspořádat 20 log 20 sérií. Tak to si myslím, že je skoro nemožný. U nás by to asi tak nemožný nebylo, ale nevím, jestli je dostatek fanoušků na to. Nevím. A nevím, jestli to jde ani. Jestli hraju každou hru nehraju, ale zkouším, co jde. To je jasný. Jestli půjde pojídat po Survivoru Lightweight, to asi snad tam se nedostane, protože přijel s nějakýma 96, bych řekl. Uvidíme, z kolika odejde. Na Ivanku neříkám nic, protože jsem stejně hořký jako u Filipa. A Ivanka je pořád ve hře. Nemyslím, že ta série je smutná. Zase znovu, já hledám vždycky to pozitivní. A vím, že Survivor není nikdy takový, jaký by si ho představovala. Jo? Ale je vždycky takový, že ti nakonec dá to, co si představuješ. Nebo když ho dokážeš dostatečně dlouho hrát, tak ti to nakonec dá. Takhle to řeknu. To znamená, ta hra je geniální a pro mě prostě jako nejlepší právě v tom, že nakonec dostane každýho. Jo? Nejde jí vlastně jakoby porazit, jde jí jenom prostě jakoby hrát. A nakonec samozřejmě jeden vyhraje, ale nejde jí takzvaně vyhrát, jako jo. Že ten Survivor vážně tě dožene prostě jako do koutů, do stavu mysle fyzického, psychického, v emocích prostě s různýma lidma, tak často změníš názor, vždycky si něco myslíš, vždycky je to prostě jakoby jinak. Proto je to tak geniální, jako, a už se jenom těším, až mi dáte za pravdu. Iva určitě jako hraje, rozhodně, Šárko. Iva vlastně jako chytla nějaký druhý vítr a to je přesně ono, že jeden den to s tebou je, a to je na tom to hezký, jeden den si na dně a druhý den si škráp. No,
troška štěstíčka a ta hlava tě strašně rychle jako pustí někam, kam jsi myslela, že už do štěstí, do kterého už jsi nikdy nemyslela, že budeš, do pohodlnosti, ve které jsi nikdy nemyslela, že budeš, ale stejně tak se to může otočit a budeš ve schýze, ve kterém už jsi nemyslela, že budeš. Jestli někdo soutěžící noší kontaktní čočky, myslím, že Jana. Nebo takhle, Jana má určitě brýle, ale nevím, čoče, dobrá otázka, nevím. To je přesně ta otázka, na kterou nemůžu odpovědět. Myslím, že 2,5 milionu málo. Pro hodně lidí to není motivace. Tak, o výše odměny můžeme diskutovat vždycky. Ale souhlasím, že to je částka, která při určitých útrapách a stavu mysli je vlastně téměř pro kohokoliv postradatelná, když to řeknu takhle. Tučné pokuty, já souhlasím, jsou nastavené, ale pak otázka je vyhmatelnost a chuť to vymáhat. Produkce nějak neřeší vlastně, jako že jestli si vezmeš imunitu domů. Je to na tobě, je to extrémně neherní, je to extrémně... Samozřejmě se to děje i v jiných sériích, takže nechci jako zase z Filipa dělat černokněžníka, pane bože, to vůbec ne. Ale samozřejmě, kdyby ji někomu chtěl, tak ji někomu předat mohl. Jo, to zase prostě, to zase nedělejme, že ne, že to je tak strašně těžký a že to nejde a kde si, co si, určitě to jde prostě. Takže tak. Takže nechtěl. Takže vlastně z toho vyplývá, že nechtěl, že ve finále si chtěl odvíst. A zase zajímavá je ta diskuze, jestli Filip stál jako s Mikýřem a Pirátem a ještě někým a oni mu říkají, tak jak říká v rozhovoru na Hero Hero u mě, a oni říkají, tak si prostě jako odvez, že to je ta nejlepší varianta, tak potom tak jako si za to můžou sami, že ono. Takže jako asi takhle. A nodit se bude až na konci, třeba se to rozjede. To bych doporučil. Jestli mohli soutěžící volit ve slovenských volbách, nemohli, to se neřeší. Prostě se jí odříznutej od světa. A fakt slovenský prezidentský volby není důvod to odříznutí řešit. Katko, já že často sklízím hejt, jak je to možný? Takový milý člověk. No, jasně, tak jsme v takovém světě. Tak nikdo se nezalíbí všem, ani já ne. A já dělám přešlapy a spoustu špatných věcí. Takže jako... no, prostě... Já zase znovu, jakože když se o tom bavíme, já si jenom neumím představit, že bych si sedl. A ne je proto, že dneska mám nějaký jméno, že by jako hned to bylo zvláštní, že jsem někomu napsal hejt. Ale že bych si sedl a někomu jako napsal pod nějakou fotku prostě jako v jakýkoliv fázi mýho života, že vůbec s tím ztrácet čas, jako, nevím. Imunity, jestli se můžou krást, dobrá otázka. Můžeš, bavili jsme se o tom teďkom vlastně s Katkou Kundosaki, mohu doporučuji, jestli jste Survivor nerdi, tak vlastně je TV na Hero Hero, kde to fakt probíráme úplně jakože do detailu, jsou tam všechny rozhovory a Katka tam má ještě svůj pořad Obrovská chyba a ještě něco vymýšlíme, tak byl tam tenhle ten dotaz, ty můžeš prohledat někomu, a bavil jsem se o tom s Katkou, a ta právě vyprávěla o tom, jak prohledávala ve své sérii někomu bagl, ale
nemůžeš tu imunitu ukrást. Dřív existovalo i pravidlo, že si to mohl krást, teď už to dávno tak není, ale samozřejmě tím, že ji tam třeba najdeš, tak můžeš strategicky zvolit nějaký kroky. Vidíš, za mě tahle řada i přes všechny odchody nejzajímavější. Je to zatím nejlepší řada, vidíš, tady jsou lidi. Tiket mi nevyšel, jak jinak, zkazila mi to Dukla, prohrála doma. Bandurku imunitu jsme řešili, ona, dokud to nemáš v ruce, tak to není tvoje imunita. Jestli se nebojím, že Survivor na nově skončí, takhle, kdybych si měl sázet, tak bych vysal poměrně nízký kurz na to, že bude další série, ale to je jako můj guess je úplně na stejný úrovni jako tvůj. Vím, že si to nemyslíš, nebo že ti to nepřijde, že by měl být, ale opravdu to tak je, jakože naše pocity jsou úplně jako stejně relevantní. Jo? Víme oba dva úplně kulový. Takže tak. Jestli mám nějaké informace o tom, jak vnímá starší část publika Mikýře a jeho hru. Hele, nemám. Já moc, jako, nebo starší část publika Mikýře a jeho hru. Máš tím na mysli jako starší lidi, kteří se na to dívají. Nikoliv starší část publika Mikýře jako Mikýřovo publikum. Nemám. Já fakt jakože zase nevysedávám, nečtu fóra. Samozřejmě se tady o tom furt všichni jakoby baví a lidi mi posílají, takže zase znovu. Naše informace jsou, Vláďo, úplně jakoby stejný. Možná ty je máš víc, třeba se tím víc zabýváš. Takže to... A není to pro mě asi ani... Jako, je to zajímavý, když mi to někdo povypráví, ale není to pro mě v ničem vlastně jako důležitý. Nebo co by měl nějaký dopad. Na Survivor All Stars žije šance vždycky, to je jasný. Proč nejsou Survivor vidět kamery? Je zajímavý, že třeba americký Survivor to asi už občas, nebo ne, asi určitě, já jsem pár dílů viděl, kde to občas ukázali, speciálně když Jeff jede někoho stáhnout na ostrov, tak je to takový jako víc raw, ale jinak to nemá smysl, ne? Tak to prostě jako... Survivor Show, to už jsme řešili. Já zase, jestli se já plánuji víc zapojovat do castingu, děkuju za tu důvěru, ale v čem by to mělo smysl? Jack má titulky v momentě, kdy se jim zdá, že to není rozumět. Já bych je u Jacka jako skoro je taky dal častěji, ale dobrý point. Ne, samozřejmě dráhy a všechny soutěže jsou dopředu vymyšlené, dlouho se připravují a vlastně není možnost to měnit. Jo? Ten to pořadí, všichni víte, že se natáčí, po světě existuje hodně hubů, kde natáčí různé země a vlastně není to tak, jako že máš nějaký katalog a řekneš si, tak zítra tohle. Jo? To jako nejde. Takže je to taky tak vlastně fajn a je to tak spravedlivý, že prostě s tím nepohneš, takže nemáš možnost ovlivnit, když by si třeba někdy měl pocit, že by někomu mělo něco víc jít a nebo někomu něco nejít. Jo? To by bylo špatně, to je první věc. A druhá věc je, že sám vidíš, že ty souboje dopadají tak nepředpovídatelně, že kdo by předpovídal, že Miki ještě úplně podělá s Bandurem vlastně tu poslední souboj o imunitu, že jo, a pak Pirát s Janou a vlastně ten obrovský náskok, který mají úplně jako za zděj, takže to stejně nevymyslíš. A jak já vždycky říkám, každému nech to být, ta hra si pomůže sama. Neskoušej přehrát tu hru a vždycky se to zatím vyplatilo. Jasně, napětí přijde, určitě. No, blížíme se do konce, máme ještě teda 20 minut, ale je vás tady 2000, tak řeknu, co jsem chtěl říct na konci. Řeknu to teď.
Protože tady Lenka, Lenča Čertová napsala takovouhle zprávu. Pokud by tu imunitu ztratila, zda by mohla požádat o náhradu. Nemůžeš, Lenko, požádat o náhradu. Nebo takhle, požádat můžeš, ale nedostaneš nic. Prosím vás, já jsem teda tu imunita ne vlastní vinou kvůli hurikánu ztratila, tak nešlo by, nešlo, sorry. To je survivor, to je prostě déšť, slunko, voda, písek, všechno to patří k tomu. Jak vnímám, že součástí akce nebyla žádná nechuťárna? No, nejsem si jistý, jestli ještě někdy bude. Jo, je to svět, který se vyvíjí a zase znovu, to je jenom moje spekulace, že byl jsem z toho překvapený a nejsem si jistý, jestli ještě třeba to někdy tak bude. Jak je to s tou výhodou, co má jeny? Může fakt poslat lovce na kmenovku, i když vyhrají imunitu? No nejen to. Tam je důležitý, že ty tu výhodu musíš zahrát na kmenové radě. To znamená, v ideálním světě pro nás diváky nechá jeny odtočit v momentě, kdy titáni prohrajou kmenovku, tak nechá jeny odtočit celou kmenovku. Nikomu o té výhodě omlouvá se. Nikomu o té výhodě neřekne, nechá zahrát celou kmenovku, teda to by byl pro mě, jakože když jsem viděl, že ta výhoda jde do hry a našla ji jeny, tak si říkám, ty vole, tohle je můj scénář. Takhle jsem si to řekl na tom setu, když jsem zjistil, že to má tu výhodu, tak to takhle říkám i vám. Protože si vždycky hned představuješ, co nejlepšího by z toho mohlo zejít. Takže jeny vlastně nechá to drama proběhnout a v momentě, kdy řeknu, půjdeme hlasovat, tak jiný přijde a řekne, nepůjdeme, protože trc. A já řeknu, tohle je výhoda do hry, ruším kmenovou radu titánu, lovci, máte kmenovou radu teď a tady. Takže co? A ujedeme si nějakou další druhou kmenovku, kratší samozřejmě daleko, panika, hrůza, trc, trc a bude to legrace. Tak to by byl ideální svět, uvidíme, jak to dopadne. Jestli je možné v budoucnosti vidět i dvě Survivora za rok? No, nikdy neříkej nikdy, ale beze mě určitě. A myslím si, že jako v československých podmínkách to reálně možný není. Ale jak říkáš, nikdy neříkej nikdy, nebo jak já říkám, nikdy neříkej nikdy. Jak vnímám Mikýřovu hru? Dobře, no tak Mikýř, bavíme se o tom furt dokola. Obrovsky silná osobnost, má samozřejmě velkou výhodu v tom, že každý chce být kámoř s Mikýřem, každý zná Mikýře jako z jeho věcí, co dělá venku, takže ta úcta k němu dopředná je velká a to samozřejmě mu dávalo velké body jak v kmeni titánu, tak v kmeni lovců. Navíc on je v mnoha chvílích vlastně příjemný parťák zatím a tu tvář, kterou ukazuje, až samozřejmě třeba na to, jak jako je schopný věřovat jako Jacka, protože každý v nás sobě má vlastně i nepříjemné stránky, to jakkoliv si můžeme idealizovat i svého milovaného partnera, tak jak já, tak ty prostě máme v sobě ďábla, tak ho určitě bude mít i Mikýř. Ale zatím ho vytáhnout nemusel, nebo ho třeba vůbec neukáže, třeba se dokáže odkontrolovat, protože nad svým obrazem 100% přemýšlí, protože pojďme si taky říct, že jako člověk, který je známý pouze svému okolí, tady můžeš získat anebo ztratit relativně dost, ale míň, než jako Mikýř, anebo Pirát, anebo prostě jako hodně známí lidi, který v momentě, kdy by jim self-prezentace nebo ta sebevlastní prezentace tady nevyšla a vy byste proti ním začali brojit, tak je to samozřejmě poškozující obraz něčeho, co si vybudoval v reálném světě. A je to jako nebezpečná hra, to jako zase pojďme tu kartu vlastně otočit a říci, že se to taky stalo některým lidem, kteří tady byli úplně neoprávněně, za mě třeba taková Chili,
A když jsme u těch pozitivních zpráv, mám pocit, že teď jenom, že jsem si na to vzpomněl, že nedávno jsem relativně, nedávno, kdy to bylo, v prosinci jsem vlastně zjistil, jak moc se Chili daří, jak ji vlastně ty věci, které dělá, vycházejí, jak si prošla tu cestu opravdu od, nechci říct, že nenáviděné persony, ale hodně jako od člověka, který dostával strašně zbytečně a nezaslouženě bídu. Přitom tady byla jako dobrá hráčka a zábavný vlastně jako člověk do Survivoru, ale dostávala teda těžkou bídu i kvůli Masterchefovi, i kvůli Survivoru. Měla to hodně těžký a vyšlapala si prostě svoji jakoby cestu, která dneska jí hrozně baví a je velmi úspěšná, má 300 000 lidí na Instagramu a má skvělý spolupráce a dělá prostě content, který jí živí a baví, tak jsem jí psal, vlastně tady vidím 6.12. A psal jsem jí: ahoj Chili, chci ti jen říct, že jsi skvělá, jak jsi ten úspěch vydřela, mám s tebe opravdu radost, držím ti palce, ať se ti daří. Nic víc, jenom prostě někoho pochválit, že vnímáš, že prostě někam jde od někud, že vnímáš prostě jeho cestu. A ona mi napsala, že jí to potěšilo. Od té doby jsme si vlastně nenapsali, zase už, já nevím, půl roku skoro. Ale vlastně je to strašně, strašně příjemný. Ale vrátím se tady k té otázce, ale je to strašně nebezpečný. Jo? Nemuselo se to taky povíst. Jsou to věci, které si sebou můžeš níst. Ten tlak, který lidi jsou schopni vytvořit, je obrovský. A pro toho Mikýře to taky není jednoduchý, protože samozřejmě takhle. On má damage control nastavenou. To se jako nikdo jiný v historii československého Survivoru, ale ti ostatní ne. Jo? Takže těžký. Je pravda, že v top 4 jsou 3 ženy? To je, Andreo, zajímavá otázka. Co myslíš, že ti odpovím? Nějaký hráč, hráčka, který tě překvapil v průběhu hry? Jsme ve 12. díle, respektive na jeho konci. Určitě jo, určitě už mě překvapilo spousta věcí. Je to zatím nepředvídatelná sezona. To mě nejvíc překvapilo, ale hráč, hráčka, nějak výložně. Ale překvapil mě ten Martin Carev, že Martin Carev, když se bavíme o té sebekontrole, tak vlastně mi přijde, že je strašná škoda, že se strašlivě za mě kontroluje. Jo? Že si to jako, jak kdyby si neužíval tu hru. A to je vlastně jakoby můj úkol jim pořád připomínat. Hele, zahoďte prostě jako myšlení, že tam na konci nějakých hodně desítek dnů je vítězství a hrajte den ze dne, ale hlavně hrajte. Protože není jako vaším úkolem tady přežívat. Je vaším úkolem tady prostě jakoby hrát. Protože teprve pak vás to opravdu bude bavit. A věřím, že ten moment přijde. Věřím, že ten moment přijde, že to do ní nahustím. Děkuju za změnu hudby při Kmenové radě. Je fakt, že ta creepy hudba v těch loňských sezónách byla šílená, že jo. Pamatuju si teď, když jsi to napsal, nebo napsala, počkej, kdo to tam posílá, napsal Michal Janoušek, tak si pamatuju, že to byla taková creepy šílená hudba a děkuju taky za změnu Kmenové rady a hudbu. Takže to je fajn. Počkej, musím tady dát stlumit mikrofon. Tak. Protože v aplikaci moc reklam, to ti neřeknu. Někdo to asi zaplatit musí, ale chápu. Vyhraje to jedna žena? Těžko říct.
nebo jednou a vyhraje to jednou žena. Taky těžko říct. Ale měla by, že jo? No, jenom musí hrát. Všimni si vlastně, že ty holky vlastně v československých řadách zatím není moc téma ženská aliance. Jedna se nám utvořila samozřejmě v té řadě právě Chili, Charlieho andílci takzvaně, ale bylo to jako v pozdní fáze hry a bylo to takový jako lehce rozpačitý, když to řeknu. Co by se stalo, pokud by výhoda z popcornu byla využita na poslední penové radě? Všechny výhody musí být použity do finálové pětky. To platí takový zlatý pravidlo Survivoru, pak když nejste úplně fanoušci, tak zlaté pravidlo Survivoru je, že všechny výhody se hrajou do finálové pětky. To znamená, můžeš zahrát maximálně na kmenové radě, kde je vás 6. Tak už vlastně žádné další výhody nejsou. Ježiš, tady mizgy, sorry, ale vymažu tvoje komentáře, a protože lidi, kteří jako mají tendenci napsat 50krát stejnou věc, úplně nedávám. Existuje možnost, že by Pasta byl v následující sérii? To je jasný. Podle mě v tom Bostonu nebere za stolik, že by se to nedalo koupit. Jennifer výhodu pevně věřím, že jsem vysvětlil. V lize se taky nepojede každý zápas, že jo? Skalní fanoušek vydrží, když se nedaří. Přesně tak. To je přístup, Martine. Letošní série nejlepší, vidíš, hodně lidí říká nejlepší letošní série. Blížíme se ke konci, snažím se najít názor na Jacka. Jack je zajímavá postava, no. Vždycky chvíli hraje hlavou, pak je fakt, že některé jeho rady na, mimochodem, je fakt, že některé jeho rady na soubojích nejsou vůbec špatné. Je fakt, že ho doktor prostě nenechává hrát, takže to, co předvedl Marty, bylo... Ale hraní rodinou a blízkými je vždycky samozřejmě s každým dalším dnem je to hra s ohněm. A říct někomu, mimochodem, Jack tuhle kartu zahrál taky, že jo, aniž by to Marty věděl, tak Jack vlastně chtěl říct Filipovi, uvědom si, že se na to bude dívat tvůj syn a tvoje rodina, tak jak se tady chováš. Což je jako za normálních okolností standardní věta. Na tom ostrově je to nášlapná mina. Možná ne tak brzo, jak to říkal Jack. Filip vyletěl úplně zbytečně, ale samozřejmě taky mu nerozuměl. Taky to vysvětluje v tom rozhovoru, který máme, a že by to dneska už neudělal. No ale říct, nevím, 27. den Jackovi, který brečí na kmenový radě, že nikoho nemá a vlastně jako chce něco dokázat sám sobě a svýmu synovi a ty to pak proti němu jako vytáhneš. V momentě, kdy opravdu nemáš všechny informace, tak to bylo od Martyho jakože hodně ostré. A někteří řeknou, že za hranou. Já to jako nepotřebuji se k tomu naštěstí úplně takhle vyjádřit, ale bylo to ostrý jako prase, o tom žádná. A samozřejmě poštval na něj zase znovu celý ten kmen. Takže je to i nějaký herní tah, nevím. Marty tak jako v sobě, jak nezná ten Survivor tolik, tak občas to bere jako nějakou olympiádu a sport a má to tak dané. No. 10 mega lidi se poperou, aby tam mohli být. Jo? Jig je nejlepší živý štít, taky souhlas. Série mě baví až na ty odchody, taky souhlas. Je to hnus, Braňo, zdravíme Braňa.
Ruperta, nevím, co je. Jo, jsou asi ty hráči ještě. Na Twitchi vysílat nebudu, už vysílám všude možně kam, už jsem převysílaný občas. Boston Rob byl určitě dobrý hráč. Letošní série je dobrá, to je fajn. Jack, proč byl vybrán Jack, když neumí vůbec česky? Chápu sociální experiment a není to až tak moc? Není to moc, za mě je to dobrý. Co zkusit příští sérii bez celebrit? Říkají si to mnozí. Ke sledovanosti poslední díl 186 tisíc lidí, to je na TV hrozně málo, ne? Nemyslím si, protože když se podíváš, tak třeba Vítěz večera bude mít 250, jo? Nebo něco takového. A ještě se musíš podívat v tom daném slotu. To znamená, jestli se nepletu, tak se to vysílá od 9:30. A celkově ty čísla vlastně jako vyšly dolů. A zároveň už je to po tom, co to vidělo, jo, má 800 tisíc přeplatných. Jo? To znamená, už je to po tom, co to vidělo. Teď si vím, že to před jedno předplatný ty můžeš sdílet s někým a tak dál. Takže vlastně skoro už to všichni viděli. Jo? Ti, co mají Vojo. Takže a ještě navíc na to uděláš pořád, že jsi v půd první pětce jako pořadu. Takže to dává smysl. Nic proti Jackovi, není lepší, aby odstoupil. Zatím to není potřeba z hlediska litery pravidel a i někteří jiní nehrajou poměrně často. Takže on to, ono zase, jako oni to trochu zveličou, Jack relativně často nehraje a není to zase jako pořád, takže není to potřeba v tuhle chvíli. Bla. Pak se tady opakují otázky. Blížíme se ke konci, poslední 3 minuty. Jestli je reálná série s Navrátilci, věřím si, že pár lidí bychom vlastně dokázali vidět zpátky. Za mě nejbližší je taková možná 5., ale zase znovu to je jenom jako můj vnitřní pocit. Takže teď bychom teoreticky před sebou měli 4. a pak si v 5. umím představit, že by to mohlo být interaktivní, že pojďme se s některýma lidma domluvit a nechat třeba lidi hlasovat, koho byste chtěli vidět zpátky, anebo prostě někoho napřímo oslovit. Takže jo, proč ne? Vždycky je to zajímavé. A je to standardní Survivor. Na soutěžích bavit se mezi kmeny. Tak zase znovu, jako co není zakázáno, je dovoleno, takže když je vidí, že se baví, tak se bavit můžou v tu danou chvíli. No. Kouknu ještě úplně na konec. Teda to je tady masakr. Nebyl bych vás schopen uspokojit ani za několik hodin. Jak mi vyhovuje vyřazování formou duelu? Zvykl jsem si, neměl jsem to první sérii vůbec rád. No. Řeknu to takhle a vlastně se blížíme konci. Chtěl jsem vám ještě něco říct, přesně, nebylo to o Filipovi. Děcka. Až projdeme údolím smrti a stínu, neříkám, kdy přesně skončí, tak vám naservírujeme zdaleka nejlepší sérii, kterou jsme kdy udělali z těch 5. Stojím si za tím, dojdete vykoupení jako fanoušci, kteří tady se mnou tráví čas, za což děkuju v neděli večer, a že vás to baví a že některé časy nebyly lehký, jakkoliv pořád si myslím, že ta série není špatná, ale chápu, vraceli bychom se ke stejným věcem. To znamená, chci říct, že
se znalostí věci si myslím, že se vaše pocity otočí a tak radikálně, jak tomu nedokážete teď uvěřit. To znamená, že to bude suverénně jako to nejlepší, co jsme kdy vyprodukovali a co se kdy odehrálo v Survivalu. Takže zůstaňte tomu věrní, protože ta hra je tak dobrá, že si najde cestu. Jo? Je to jako život, jak se říká v mým oblíbeným sci-fičku Koule, Matthew McConaughey a Judy Foster, kdo jste neviděli, tak se rozhodně podívejte. Jeden z nejfantastičtějších filmů a Matthew McConaughey, jakožto katolický kněz, tam říká, nebo to říká Judy Foster, život si najde cestu a Survivor si cestu taky najde. A když nemá hráče, tak si je udělá. A když se mu to nelíbí, tak to vymyslí tak a postaví tě do situací, ve kterých nakonec prostě televizní divák dostane to, po čem touží. Takže je tam duha a je jí dost. A s tím se asi dneska můžeme rozloučit. Doufám, že jsem vám můžete se těšit na všechno, co byste si přáli, co si představujete, na všechny možné naplnění svých Survivor snů. Myslím si, že až takhle to jakoby můžu říct. Protože to fakt bude skvělý. Tak jo. Vydržaj pionier. Děkuju moc. Hezký zbytek nedělního večera. Štěpán Pech říká, vlk taky sliboval, máš pravdu. Ale hele, když to tak nebude, tak mě můžete zhejtit, tam příspěvek, tady se vybíte a vy se budete moci vybít. Budu rád, když nás budete sledovat na Yes TV i na Hero Hero. Jakkoliv respektuju, že samozřejmě ne každý chce placený obsah, což je úplně v pohodě. Další pokec bude zase za 6 dílů, to znamená za 3 týdny vlastně. A do té doby se mějte krásně, ať se vám všem daří. Adios.